Co to je? Já nevím. A hledám hříšníky, kteří nedrží půst. Břuch jim rozpářu a hrachovinou vycpu. Co je tam ta bába? Klovcová bába. Radonice, těší mě. Jo. Takže ty si koleduješ o štípnutí zobákem? Ty lůzo jedna. A na moje jméno jste se neptali? Ne, kdo jste vy? Prchta jméno mé. Pojď ty kluku a buď ticho. Sundej kabát, nastav břicho. Co teď budeme dělat? Já nevím, neplatilo jako vždycky záchrana jako modlitba nebo něco? No to asi jo, ale já žádnou modlitbu asi neumím. A tak dáme co, kdybychom si všichni společně zaspívali. Můžete se přidat, či jo? No, tak kapelo. Hraj. I don't hide them. Jděte pospěšné, Ježíška tam najdete. Hajdom, tydlidom. On tam leží v jesličkách, zavinutý v plenčičkách. Hajdom, tydlidom. Jsem teda nečekala, že ten dnešní večer bude nakonec tak nebezpečný. Tak nějak si říkám, jestli vůbec si lidi užívali ty Vánoce tak, jak si to představujeme, plný klidu a pohody a radosti. Hele, to těžko říct, ale jedno je jistý, rozhodně se nenudili, že jo? A hlavně na každém období si uměli najít něco specifického, něco, na co se mohli těšit. Jo, no to by mě docela zajímalo, protože vždycky jsem si říkala, že člověk se tak těší na ty Vánoce, je to jeden den v roce, pak to uplyne a zase celý rok nic, tak by mě zajímalo, co se teda dělo potom, co jako, přišel Ježíšek. Ale jasně, jako lidé se dříve těšili i z normálních banalit, třeba jakože, že například z delších dnů, které jakoby jasnější, které zase zanedlouho přijdou, že jo. A víš, že se třeba říkávalo, na Vánoce dne přibývá, na Boží narození o kuřecí pokročení, nebo o hubu otevření, o bleší převalení, takový, no.
krásné nevyňatko, prostřed bídy nebo žádko, před tebou padáme, dáry své skládáme. Já ti nesu dvě kožičky, by zahřáli tvé údičky, jo, za trochu mlíčka, by kvetly tvá líčka. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého, s ní si můžeš hrát ti, lidé žertovat ti. A co my ti nuzní dáme, darovat ti, co nemáme, my ti zadu dáme, písně zaspíváme. Milí sousedé, doufáme, že se nám alespoň trošku povedlo vám nejenom představit staročeský betlém, ale hlavně vás naladit na tu správnou vánoční atmosféru, to jest na atmosféru veselí a zábavy a klidu, kterýmu se asi mnohým z nás v době toho předvánočního schonu a pečení a vaření a nákupů a takových věcí v poslední době moc nedostává. A tímto bychom vám všem chtěli popřát šťastné a radostné svátky a Vánoce a hlavně šťastný nový rok 2016. Děkujeme. Děkujeme. Jaké divné světlo z hůry na zem slétlo, nám narodil se Pán. V chlévě Pana čistá porodila Krista, nám narodil se Pán. Kopyta koní, písek víří, jak se zpráva šíří, nám narodil se Pán. Od mrtvého moře vznik Olivecké hoře, nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá halelu, halelu. Z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. Pastýři v olivovém háji na šalmaje hrají, nám narodil se Pán. Zatímco v Nazaretku v městě vyhrávají žestě, nám narodil se, nám všem narodil se, z Betléma se ozývá halelu, halelu. Z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. Z východu přebohatí páni, dítěti se klaní, nám narodil se Pán. Poutníci obutí i bosí, těsným dary nosí, nám narodil se, nám všem narodil se, z Betléma se ozývá halelu, halelu. Z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá halelu, vítej nám. Z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá halelu, halelu. Z Betléma se ozývá, nám narodil se, glory, aleluja, nám narodil se Pán. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Nám narodil se.
prorokován jest, veselme se, ten na zem poslán jest, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Člověčenství naše, veselme se, ráčil vzíti nám se, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Goliáš obloupen, veselme se, člověk jestli koupen, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, a hlavně všem, kteří se na tom podíleli i po umělecké stránce, takže tady začneme od našich hudebníků. Tak samozřejmě Zdeněk Růžička. Kačka Drnková. Stanislav Němec. A teď tady vezmeme teda herce, takže Kuba Krejčík. Marcel Matějec. Miloušek Krejčík jako výborná slepička. Tereska Knotková. Anička Urušadze. A Davídek a Míša Urušadze. Potom tamhle máme Damiana Mráze. Marušku Apotaurovou. Jindřišku Houškovou. Olinu Mrázovou. Janu Zámosnou. A Fandu Bláhu. A celý příběh napsala a zrežírovala Jana Němcová. Tak se uklonil. Takže přátelé, já vám jménem obce taky si dovolím poděkovat, že jste přišli, že jste měli s námi trpělivost. Měli jsme tady nějaký technický problémy tohoto typu. A taky jsme to trošku třeba i zkazili, ale tak to k tomu patří, k té zimě, a už to už byste se na nás zlobili, kdyby jsme to aspoň jednou neskazili. Takže přeju vám všem krásně požehnaný svátky, hodně štěstí a zdraví do nového roku a snad za rok, když pán bude, zase abychom se sešli. Díky, mějte se hezky.